Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry The Uncertain Light at the End. Jsme v... Jak se tomu nadává? V nějaké stanici. A rádiové nebo tak něco. A musíme... Nebo rádiové? Televizní? A musíme se dostat k proudu elektrickému, který musíme zapnout znova. Nějaký generátor musíme znova spustit. A samozřejmě, že tady hlídá jeden robot, protože proč ne? Je s náma Brian, který asi neuteče, když po něm budou střílet, takže se snažíme tak nějak jít pomalu, bezpečně, hezky. Týpek prostě chilluje. Bratře, pokračuj. Typik si docela dává na čas, ty jo. Je to skriptované, nebo je ten idiot prostě pomalý jak svině? Chápu, že se rozhlíží, ale proč chodí furt dokola? Well shit. A znova. Pomalu. Wow. Bro. Moonwalk směrem dopředu, I like that. Nic, teď už to dáme. Doufám. Pokud se zase ničeho nic neotočil 180 stupňů, tak to dáme. Páni, on šel dokonce dál teďko. Se bojím jít, protože já nevím, jestli když se zvedu, tak si mě ráno nevšimne, protože ty moje postaviny jsou schopné se plížit potichu. Potichu. Nízko. Furt strašně vysoko jsem. OK, tohle stíhám. Let's go, let's go. OK. Teď nevím, jo, dobré. Jsi říkal, jestli on nahoru ještě nebude stát a dívat se furt. Takže kam já vůbec jdu? Já myslím, že jdem do těch dveří, co jsou teď jakoby směrem nalevo od nás. Vypadá to, že nejdem. Jdem ještě někam jinam? That's weird. Rychle. Hníž se obráněné. Teďko to šlo rozhodně rychleji. Už nechápu, proč to předtím trvalo tak dlouho, ale teď to šlo rozhodně rychleji. Možná, že to je jen RNG, jak ten týpek si zrovna řekne, že půjde. Tak schválně, otočí si zase. Jak debílek největší. Oh! Ok. Brian je neviditelný. To je dobře, že to zase jenom sleduje Briana a ne mě. Skvělý, jako každé NPCčko ve hře, tyjo, že... To je jenom companion, ten není důležitý. Důležitý je, když se objeví hlavní postava, na tu se dávíte bacha hoši. Čistí ostatní, irrelevantní. Počkej, Brian, sure. Ten robot je úplně tupej. O můj bože. Ten robot je úplně tupej. I haven't hustled like that in years. We're lucky he didn't spot us. No, sir. Let's go. The breakers are in the far corner. Tak jo, jdeme se podívat, co tu máme. Ah, super, hrajeme zpátky zase. An electrical cable. Better take it. Something tells me this could come in handy. To si píš USBčko, abych si mohl nabíjet telefon, to si vždycky hodí. I když vlastně já potřebuji telefon, mám své ultra hodinky. Ale i tak se to hodí. Samozřejmě všechno prošmejdíme, hledáme collectible za cokoliv, co je použitelného. Ale třeba tohleto. To si píš? Čím víc kabelů, tím víc energie, jak se říká. Neříká, ale to je úplně jedno. Ne asi. Taky si připadáte, že to je prostě jak ve vězení tady?
Takové malé klícky. Ne, asi úplně klasika. Okay, vypadá to, co je to tady? Boring. I gotta fix that. Ej. Něco tam napíšeme. Něco vtipnějšího. Já se zatím napiju. Nějak, co to bude? Nějaká zajímavost o moderním světě. Třeba proč je Coca-Cola lepší než Pepsi? Nebo proč je Pepsi lepší než Coca-Cola? Nebo že... jde vidět, že tady někdo dobře kreslí. Freaking cat in a freaking cup. Loving it. Rotary. Epic. Yikes. Getting stuck in an office like this feels cruel and unusual. Nepovídej. Haló? Přišli jsme nakoupit. Well, well. What do we have here? It looks like someone shut the power off on purpose. Well then, we'll just have to fix it. Now what? Some components are missing. The cables have been ripped out. I don't have the right parts with me, but the TV studio should have what we need. Can you search for them? We need three. I have what I need. Nice. Always be prepared, as Dad used to say. No jasně. Jaká to náhoda. Moment, než mu to dám. What is this thing? It's the emergency backup generator for power failures. It can power the entire building for about a week or so. It seems to be online, so what are we doing here? Looks like someone turned it on a long while back. Maybe a year. It's working at minimal capacity. Just enough to power the essentials. Probably why it's still got some juice left. Once we bring it up to full power, it will only last a day at best. But we won't need any more than that to transmit anyway. The auxiliary antenna doesn't hog as much energy. No, když to říkáš. Havoc Legends. You fucking morons. Tak, to máme Apex Legends. Co tu dál? Ovladač, ten vypadá starší. Norman. Osborn? Cool collection. Doom. I guess the admin here z čeho je krab, tyho? Tohle je, no, tak tohle je jasný. Nejlepší hra jedna z nejlepších hra roku 2018. God of War. Každopádně, počkej. Diary of Lucy Penn, Sailing to Freedom, co to mi dal? In the World, Babylon Rise and Fall. A nebo Norman je možná z něčeho jiného, že? Tady máme Master Chiefa dokonce v Hero 9, logicky. The Orc's Revenge, ok, to mi připomíná trochu WoWko, myslím, myslím, že World of Warcraft, I don't know, Chief, já se v tom nevyznám. Hey, nepamatuju si, kdy jsem naposled hrál hru, ve které byly orkové, ha! Going to work just fine. Hej, ty kabely mají být černé. I just wish I knew what order they need to be plugged in. I could really use your help, Emily. Would you mind taking a look at the distribution console there? You'll need to cycle power through the blocks and let me know when the LED turns green. That'll help me figure out the cabling sequence. Mm-hmm. By the time we're done, all the blocks should be active. You and Alex really love outsourcing this kind of work, don't you? I'm on it. To je boží. Tak jdeme na to, trochu zaprašený počítač. Vidím, že tam má ještě jídlo. Co to sakra je? Ok, understandable. 5, 7, to je kolik? To je 12. Mám tu čtyřku někde? Nemám. Počkat, řekl jsem dva... Dáme, zvrším shit.
Počkat. 5 asi... 12... 15... 18... The first block is active. Okay. Tady to vypadá, že budeme potřebovat nějaké větší čísla. To jsem přehnal. 9 a 9 a 18. Fourth block done. 12, to bychom mohli dělat z 5 a 7 třeba. Fifth block lit. 5 a 5 třeba. Third block online. Tady můžeme nahodit 7. Mám ještě 9, výborně. Yes, all the blocks are on. Tohle bylo easy, pro změnu aspoň něco. Splendid. Now, for the final touch. And... Let's go! A robot. Huh. Jakoby nic. Electricity. To bude bolet. Damn. Yes. It's all lit up like a Christmas tree now. Jak stojí. Okay. We should go. The lights are bound to attract some cops sooner or later. To je v pohodě. Protože podle všeho nám na anténu stačí jenom jeden den, protože to z nějakou důvodu najednou přiláká lidi během jednoho dne. A co se sakra děje? Do you hear that? Matthew? Sounds like Matthew fixed the antenna. Come on. Let's head up to the second floor. To spíš znělo, jak kdyby Matthew nechal... Vážně tam bylo na papírku napsané Ctrl S, please? Počkat, tady na to vlastně můžeme podívat. Ale musím jít kusik dál, ale... Schválně, co to je napsané? Ctrl S, please? Co si... Call the tech support, see in the... nic zajímavého, jsem čekal, že tam bude nějaký... Cool easter egg. Okay, nevím, jestli tu ještě něco je. Neviděl jsem žádnou nahrávací destičku. Žádný tablet se zprávou. Akorát tady ta problikující... Ha, to je divné. No nic, tak asi jdem dál. A tady nebudu nutně něco hledat, pokud to nenajdu. No to můžu kašlat. No robot by měl být ugrilovaný, ne? Takže bychom měli mít tady free průchod. Out of order. Just how I like him. That's one less problem for us. Mind where you step, though. Já už jsem se lehl, že elektrická ta podlaha i tam a to jenom publikovají textury, lol. Ahoj. A Matthew už jede bomby. Takový špion. Oh, hey, Matthew. Problikl mu obličej. Nice job. So the antenna was no trouble, I take it? Easy peasy. Worked like a charm. Great. So now let's go have a look at the comms terminal. I'm Brian. Teda, Matthew s pistolí. Well, actually... The terminal is useless without it. Can we use another? No dice. The disc and the terminal are linked. Technicians eject the discs and take them after their shifts. An extra security measure to prevent unauthorized transmissions. Any chance we know what the technician's name was? Back when I worked here, comms were run by Larry. Larry Wilson, I think. Far as I know, he still worked up here until the incident. It's Thompson, not Wilson. I found his personal tablet. Já nenašel si nic. It wasn't locked. Including one from security. It says here that Larry was having issues getting his locker open. Security replaced the lock and asked him to choose a personal password to replace the default. We're stuck without that data disk. We need to find that locker. Emily, can you look around while Matthew helps me get set up here? Any suggestions on where to look? I don't remember seeing any lockers. Good point. A lot's changed since I worked here. Check the film set first. It's locked, but I'll try to lower the barrier. And be careful. There might still be more robots left inside. Oh, I almost forgot.
Grab me a microphone while you're there. Matt, would you mind helping me calibrate the backup antenna? Sure. Jo, co jsem chtěl říct, na čem si Matthew jako viděl, že jak se jmenuje, když jsou oba dva ty monitory prostě černé. A tady na tomhle je napsané error. Like bro, I mean. Nice view. Reminds me of the coffee house near my flat. Nepovídej. No nic, vás nechám makat, hoši. Se podívat po nějakých blbostech teda. Já ti říkal, že tady nikdo není. Nebo aspoň, že tu nechali zprávy nějaké také blbosti, takže to se nikdo není. Nebo nikdo to aspoň nečetl věci. A to vypadá ta scéna, kam máme jít filmová. No, kdyby nesnížil tu ochranu, tak myslím, že bychom byli lehce v hajzlu, jako. Protože jsem si jistý, že svařečku jsem si sebou zrovna tenhle den nevzal, abych se dostal přes ty kovové dveře. No, zábranu, jak chcete. Bariéru. Damn it. Okay. Okay. I need to get by them and quietly. They don't look armed, but if I get spotted, the cops will be all over this place. Uga buga, nepovídej. Co to? Those service bots are too busy servicing to even notice me. Works for me. Vážně? Ty vole, fakt že jo, má úplně na háku mě. Well, don't mind if I do. Se tady podíváme okolo, jestli nejde něco pěkného. Mám pocit, že tyhle ty věci máte fotit na achievement nějaký, nějaké mysteriózní grafity nebo tak něco tam bylo, myslím, a tohle bude asi ta ruka zrovna. Takže typu, že, no teď už je to zbytečné, protože vím, že už jsem jich několik přešel, ale vím, že to máte fotit. Až to budu hrát znova, tak to nádě udělám všecko. Ty vole, on mě má fakt úplně na háku. OK, tak já jdu dolů. Oh man, I'd hate to get stuck in here. Uga buga, jdeme dolů. Cutscena? Ne, dobré, musím se lépe. No. Omrkneme to tady dole, když už můžeme. Můžeme jít sem, sice nevím, co by se tam najednou změnilo, ale... Když počkej, tím, že jsme... Ne, počkej, elektřinu jsme nahodili, ale tam nic nebylo v tu chvíli, že? Že tam asi nic nebude. Ale napadlo mě, že třeba tenhle robot u sebe něco nebude mít. Nevypadá to tak, i když ten kvér by se nám hodil, ale tak co už. Budu muset nějak zmáknout. Tady nějaký kabel vede. Když se podíváte, on vede tamhle. Tady. Hele. Something really bad's going on. People fainting out of the blue, then swarms of robots, guards, cops, medics, round them up and load them all into aero cars. Same thing every day. No one knows where they take them. Now they're here. I've been watching the whole thing on the security cameras, and the bots are still in the building. Too scared to go out, too risky. Comms are offline. Not much else working either. It's been over 24 hours. What the hell are they doing? Does it have something to do with that hacker everyone's going on about in the news? Shit, I gotta get home to Samantha and Liz. I hope they're okay. How awful. I hope he managed to make it out. Nevypadá to, že s tím něco můžeme udělat. Jsem si říkal, jestli to třeba není napojené na to nějak, že bychom... to otevřeli tady ty dveře, vypadá to, že to asi nepůjde. No nic, no. Podíváme, co to je. Tam jsou policajti, naštěstí tam ani nejdem. Tam ten robot mě má tež úplně někde. Wow, that's so cool.
On si mě jako fakt nevšímá, to je trapný. Oh, sorry brácho. Tak, co tu máme? Další switch, boží. Heck, can we trust TV news? I don't know, chief, you tell me. Fotky. Tady měnící se obličej, to vypadá na cyberpunk. Nahoře maska, to vypadá, že to bude na jedničku. These are nice clothes, but I'll stick with my jacket. Ne, asi. Správná odpověď, žádná jiná není dobrá. Vypadá, že to je všecko, co tu je. Tamhle nahoře můžeme do kanclu, tady nemůžeme nikde. To je skvělý, ono není super na vylez pár desek kovových? Jesus. Ale tohle si vezmu s dovolením. I've got the mic. Now to find that data disk. No, on bude tam nahoře určitě. Hele. I think we have to first start by acknowledging that neural networks have many positive impacts. Their utility being able to analyze fragmented data and process huge amounts of information is certainly valuable. But certain applications have given rise to new problems that threaten to change us in unintended, dare I say, negative ways. For example, when these networks use their complex algorithms to determine what new music you'll like, or change the digital wallpaper to suit your mood, I feel that it, how do I put this, undermines the intentionality of art. The paintings and symphonies of famous artists and composers are not tailor-made to suit everyone. They challenge us, rouse the imagination in unexpected ways, unearth the empathy of humanity. The intentionality of art is under siege. That's what our audience needs to know. Okay. Vůbec nechápu, co jsem si teď jako poslechnul. Nějakou neurovědu. Neurologickou. Hey bro, how you been? How you doing? Co to tady máme? Tyjo, z čeho to je? Nemám tucha. Hej, ta, jak ona joguje, to vypadá tak vtipně. Prostě tak jako kráčí. Skříňka. Použitelná určitě. Co to tady dělá? To je fakt někdo tak dobrý tady. Shit. Great, found it. Now I just need to input the default factory codes. Co jsou ty defaultní factory kódy? Počkat. Není to třeba to, co je tam dole napsané? Bo já vůbec jako nějak tak nezaslechl nějak, že bych měl něco hledat. Need to change. Co tam sakra mám zadat? Jaké kódy? Jaké factory kódy tam mám zadat? Jako mě je jasné, že to zresetovali a že si měl dát nové heslo, ale co jsou sakra tovární kódy, on to říkal? Do prdele. Aha. No já jsem zvyklý na 4 číslí, že? Jenže to bylo 5 číslí, logicky, lol. No disk. Just a whole lot of junk and an arrow car key. Maybe this guy Larry left it in his car? The parking lot's one floor down. It's worth a shot.
Spíš to je doslova ta jediná možnost, co nám zbývá. Nic, zvesila do výtahu. Hello. Zavříno. A já to chápu, můj charakter není schopný otočit klíkou, on prochází mi přes dveře, co si sami otvírá. Logicky. Proč byste to dělali? Používat klíku. Ježiš, to je trapný. VR addiction, bro. Jak může být někdo závislý na VRku? Tyve, kdyby na, už jenom, když v tom jste několik hodin, tak by to musí úplně umírat, tyjo. Z toho musí tak moc bolet oči. Tohle je jediná věc, co sbírám do inventáře, ty hry. Vždycky ta postavička pak zmizí. No. Tak to vypadá, že tady někde to bude. Nahoru fakt ne. Jsou to nějaké schody? Nejsou. Emil Thompson. Hej, Thompsone. Locked. Listen, Larry, he's not coming back. Tak, máš ve fáru ten úžasný disk? Protože já ho potřebuju nutně. Teď vyjedu a umřu, ne? A úplně, že oh. Well, shit. Disk bouchne, všecko v hajzlu. Ty dva nahoře zastřelí. No, ok. Další audio problém. Skvělý. Teda, myslím, že to byl první, kdy jsem neslyšel něco, co říkal někdo. Datový disk. Super. Nemáš třeba v kufru něco, co bys mohli využít? Třeba bazuku? Wow. Chytrý. Abych nemohl jít dál. Moc hezký. Hemile, co ty, nemáš tu něco, co by se nám šiklo? Ani ne, že? Jak to, že tu nikdo z nás nemá nic použitelného? Já bych fakt jako užil docela jako vaše věci. Docela sranda, že Thompsonovo auto je jediné, které vypadá jako nové, všechny ostatní tady vypadají, že už tu jsou nějakou dobu. Jenom Thompson prostě jediný, kdo vypadá, že se o to auto někdy staral. A z nějakou důvodu asi ještě stará ze zahrobí. Pokud teda není mrtvej, třeba není mrtvej, víte co, třeba ty lidi podle mě nejsou mrtví, jenom jsou někde odklízení, bych řekl. Což se možná dozvíme, ale jako nevsázal bych na tom. Protože, jak jsem říkal už předtím, typu, že tahle hra není poslední, jakože ještě minimálně jeden díl budou chtít udělat, určitě bych řekl. Takže asi tak. Takže typu, že to skončí otevřeně a budu doufat v to, že to neskončí tím, že potkáme toho robota z jedničky, protože něco mi říká, že to tak skončí a já budu pěkně naštvaný. Tak jo, šéfe, mám tady pro tebe věci. How's this? Perfect. Just what I needed. Super, super. Ale mu rovnou i ten disk. Jestli řekneš, dobrá. Jsem si řekl, jestli řekne, here's your disk. And now for the final touch. Já, jak ho tam položil, ne? Do toho. Ono to ani nezasunul. Everything we need. Since you love puzzles so much, Emily, how about giving this old man a hand? The studio's server is dynamically encrypted. The key to unlocking it is on that data disk. I'll send it to this screen. You'll need to enter the precise sequence of symbols until the connection is established.
Holy shit. No. Cool, každopádně pro dnešek to tady zapíchnem. Příště uděláme tenhle puzzle a doděláme tuhle část. A doufáme, že se nic nestane. Uvidíme příště. Každopádně děkuji za sledování dnešní epizody. Jako aj, furt sranda, mě to baví, je to prdel. A za mě, co se stane, protože myslím, že to nedopadne tak jednoduše, jak si myslím. Ale také uvidíme. Každopádně budu se nás těšit u dalšího dílu, někdy příště. Takže zatím, čus.